OK, takže jestli vyhrajeme, tak ti koupím nějaký skin za odměnu. Tady. Tady ne, to je správně. No, tady. Tam je to správně. No, předtím se to označilo kousek dolů. Tak, tak to se zmátlo směr. A tam jsem zrovna zabil ty tři hezky, no. Bez tebe. Ty tři boty, jak tam vyskočili. No, to nebyly žádný boti, to byly prostě normálně regulérní pro playeři. Jo, jo. Ty trénovali zrovna na ten, na, jak se tomu říká, skirmiše. Jo, takhle skirmiše. Ne, ty jsi to... No. Sakra, takhle zboj takhle. Já mám snipu, ty mám modrou. Takže jsme to vyhráli. Že jo, a teď si to můžeš vzít a přenést. Počkej, tady máš štíty. Jo, dík. Tak to je hustý, no tak nechceš to vzít? No a co s tím jako budu dělat, postavím to jinde, jo? No, jako jo, no, tak počkej, já jsem to zrovna si teď chtěl natěžit, já jsem si chtěl dát na modrou M-ku, jsem si chtěl dát. Kámo, co to bylo? Je tady, za náma jsou týpci. Ježiš, to jsou ty z toho. Ne. To jsou ty, z té bomby, ne? Jo. Ježiš, a kámo, on jich tady je. Ježišmarja, kámo, on jenom je vyndal. Ježiš, takže tebe vysvačej tady ty, jo. Hej, tak počítač. Sorry, když ta bomba spadne přímo na mě, tak co mám dělat, ty vole. Jo, jasný. Podle mě byli strašně silný tady. Hej, super, 30 HPček, nice. To je challenge, to rádo. Ale tady je ještě jeden. Já už k ním radši nejdu. Ježiš, já tam ne. No, já jsem je dobil. Jo, to už vypadá, yeah, vypadá na lidi. Dole. Tak, řekl bych, že jsme na tom dobře. Už zbývá 23 lidí, takže bych se šel vyfajtit. Bůžky. Za 105, tady je borec u mě. 33 knock. Vůbec nevím, kde je označ aspoň. Nemůžu. Tyve, teď vodka ti jde ze zádu, ne? Tyjo, počkej, to střílí až takhle daleko pro mě. Shit. Jo, jede sem, kámo. Hezký od tebe. On se launchpad, on použil launchpad. 23 dostal. Kámo, kam jde, ty vole? Mrtvej. Nice, kam šel? On byl úplně nějaký zhulenej, ty vole. Nevím, byl teď zmatený. Ježíš, tady je Scario, tak já si ho vezmu teda. Nevezmu. vem si ho, zabil za ty. Mě to nevadí. A teď mě taky ne, teď mě stačí šedivý na ně, ty vole, tady na ty lampy. Prej, to říká ten borec, který asi 3 minuty naspátek tam hledal peněženku. Ale nebyl špatný, tyve, ten stavil docela dobře tady ten. Jo. No, jo. Už je tady střelbička. Běžím za tebou. Tamhle vidím někoho rozsypaný, jo. Jo, je ve vodě. Ty kámo, tak to byl takový kousek, ty vole. Ještě ty vole, už jsem mohl být zdílnutý, jsou tam u toho mostu. U mostu? Tady. Na 223, tady je ten červený mostík přes to. Vidím. Podle mě bojují uvnitř. Podle mě 100% bojují uvnitř, takže já se nějak naběhnu, abych tam dokoukal tou sniperkou. Jo, a my jsme hezky v zóně, takhle. Je tamhle zádu, teď se tam postavil. Já jim to budu bořit. Budeš jim do toho, hele, tam je, kámo, tam je drop. Jestli si ho půjde vyzvednout, tak bych mohl nasadit hezkou jedničku. Hele, už tam k tomu běží. Jo. Ty vole, pojď. On utíká před zónou, já nevím, jestli to stihne. Je dole. Já vidím. Je dole a je v zóně, takže je v prdeli. Půjde ho zvednout. Ty vole, já nevím, jde ho zvednout, pojď. Jdi ho zvednout, kámo. Ono na sebe vzal, tyhle tam já vidím, ale kulový. Je dole! Hezky. Kámo! Plave nazpátek ten druhej, počkej, bere si tam teď věci. Zkusím to tam ještě nějak střílet, má tam žraloka. Jo, on tam staví.
Kámo, tam žraloka, to nemůže přežít, ne? To mi neříkej. On bude plavat, hele. Ty vole, prosím, ty vole, ještě content na jeden. To nemůže dát. 52. Už do bílejch? Ty vole, kámo. Ježiš, já jsem lempil. Nice. Mrtvej. Jo, jo. Launchpad, velký shield, zlatej ten. Vem si ho. Vezmu. Počkej, ty, sakra, sakra, tady je ten velký shield. Jo, dobrý, ona nejde zóna, tak nemusím být. Jo, je, bacha, bacha, žralok, kámo, žralok. No, pryč. Ne! Hele, on to hajzel, to sežral. Jo, ale on ale bude lepší, nebo nějak to. Hele, no ono, když... No dobrý, já mám 61 nábojů a to do ní nebudu kropit. Tak já ho vykrostím. Hele, nemáš náboje do toho, do asaltky? Mám. Pojď se radši soustředit na vy, nech ho bejt. Kolik má? Podívej, co z něj spadne ale. No, co z něj spadlo? No, grappler třeba. A tady je ten velký shield, který chci. Je, hele, po nás někdo střílí, podle no, mě. No, a jde zóna. Jo, ne, to jsou ty bomby, kámo, to jsou ty bomby, utíkej za mnou. To jsou ty joudové zase, ty vole. Kámo, oni nás prostě nenechaj. Zbývají 3 lidi, ty vole. A jo, ježišmarja, hezky. Hej, ty vole, ale zrovna, až že skočí zrovna po nás, ty vole, zase, chápeš to? A oni jsou docela to, oni jsou docela chtiví. Jo, no. Oni nás jen tak nenechají, si myslím. Mám lunchpad, ne lunchpad, nepůjdem nikam, nepadnem se. Nebo jak se, jo, tomu, jo, jo. Jak se tomu říká. Můžem, tak postav někde. Tak počkej, já si tady vezmu velký shield a pojď ke mně. Ty si tam, no tak já běžím, kámo, ty jsi v zóně. Tak počkej, tak mám to někam dát, kam půjdem? Jakoby na farmy zpátky teda, počkej, máme, hele, my máme v zóně ty farmy. Tak pojď, pedujem se na ty, pedujem se na naše farmičky zase, zase zpátky domů, tam, kde to známe. Kde jsi? Jsi okay, u mě? Tady u tebe. Tak pojď. Nedával jsem to moc vysoko, když tak dám ještě jeden. Jo, tamhle se staví, ne? Nebo to je, to se... Vy... Ne, dobrý, to se generovalo tam předtím. Ještě můžu dát jeden pet. Mám 3. Jo, postav. Tak pojď, tady nebo další. Počkej. Ty, už jsem dal, mám ještě jeden. Tady je taky pet, hele, co když... Jo. Takže jdem tam, jak jsme ho zabili předtím. Jo, hele, jasný. Kámo, zbývá jeden, já nevím, co se stalo, ale zbývá jeden. Hezky. A jo, tamhle je. Kde? Označ. Teď letí. Jo, vidím. Kámo, prosím, že ho sundám ve vzduchu. Ty vole, vůbec. Já jsem mu sebral štíty všechny. A já jsem mu málem trefil sniperkou, ale netrefil. Počkej, já mám tu bazuku, já bych ho chtěl dát tou bazukou. Ne, nevím, ale furt já, tam stojí a... Já se strašně bojím, tyve, já se bojím jako přesně zamířit, protože se bojím, že mě strašně vyndá. A já nechci, jo, no. A já nechci bejt ten... Je za 105, kamo, peduju se, dělej, pedujem. Já jdu taky. Dělej, jo. Já jsem skočil špatně do prdčic. Hele, já mám tu bazuku, zkus ho zaměstnat, já půjdu zprava, jo? No tak já jdu zleva, no. Jo, jdi jako víc zleva. Hele, on je tady je dole. Jo, vidím. On už jde do zóny. Počkej, držou pořád z té levý strany, já ho obejdu zprava. Tak, teď spadne. Yes! Hezky. Kámo! Hezky. Jo! Kámo, to byl na fall damage? On spadl? Já nevím, podle mě Zoe trefil jako, nebo... No je, určitě, já jsem dal podle mě headshot tou bazukou. Myslím si, že rozhodně. Tak, ještě abych dodržel svůj slib, tak jdeme Katymu koupit nějaký obleček a dost jsem líbí ten Double Agent Pack, ale to je na něj moc cený. To je na něj moc cený, zas tak moc Fortnite nehraje, on je spíš přes cotko. Takže bych mu koupil 12, je zase málo, tady za 16 podle mě ideální ten robůtek. Já si myslím, že za 16 by mu tohle mohlo stačit. Hele, má tady k tomu i nějaký taneček. To si myslím, že by mohlo stačit. To by myslím, že by mohlo stačit. My musíme přikoupit 400.
takže přikoupíme za 1000. OK, OK. Každopádně využijeme k tomu opět platební metodu přes mobilního operátora. Já mám momentálně O2, mám vlastně v telefonu simku a dobím si každý měsíc kredit za určitou částku. Myslím, že u O2 je to, nebo určitě to vím, minimálně 300. Je to bezpečnější, než někam dávat kreditky, je to jednodušší. Můžete vlastně to dělat, i pokud máte fakturu, akorát se vám ta částka na konci toho měsíce vždycky připíše na fakturu, takže to, že nemáte simku, ale máte nějaký paušál, tak to vůbec nevadí. A je to vlastně úplně jednoduchý, protože já takhle kliknu, je to úplně děsivě jednoduchý, takhle bych to měl asi říct. A během lusknutím prstu utratíte takhle 269 korun. Ach jo. Každopádně jdou tam nastavit i měsíční limity, já ten svůj mám myslím na 700 korun, pokud se nepletu, a prozatím jsem ho nepřekročil, takže jsem fakt dobrý. Je to kompletně zdarma a jak říkám, do mě znáte, tak víte, že tady tu platební metodu používám a že jsem s ní spokojený. A my teď jdeme koupit Katy mu tady dáreček. Koupíme mu tady toho robůtka. Počkej, proč se změnil? Dobrý, on se jenom vytuní, tak to je v pohodě. A Jirko, kámo, děkuji ti za hru. Dáme k tomu modrý dáreček. Děkuji ti za hru, moc si toho vážím, tyhle, fakt jako tenhle vin, super. A můj dáreček byl odeslaný úspěšně. Já vám děkuju za zhlédnutí, pokud se vám tady to video líbilo, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Pokud jste neviděli minulý video z Brawl Staru, tak rozhodně se tam jděte podívat, protože právě v úterý, nevím kdy tady to video vyjde, tak tam se soutěží o dvě powerbanky, v úterý budou vybrány výherci, takže doporučuji se tam podívat, máte ještě poslední šanci vyhrát. A já vám ještě jednou děkuju a uvidíme se příště. Tak zatím ahoj.